Takže nádherný dobrý den, dámy a pánové, začal jsem tady také netradičně. Tento heist se jmenuje Ukrainian Job. A jde o to vykrát zase tady tu banku. Ne, to není banka, to je jewelry, klenotnictví. Takže to tady rozbijeme, ukradneme všechno, co se dá. A pak zdrhneme. Ještě tady Hlens, pěkně, to já jsem pěkný zloděj teda. Nádhera, nádhera. Takže tady pokrademe šperky. A zdrhnem. Jo, ještě tady všechno. Přece tady nenecháme nic. Jsme pořádní zloději. Mám rukavice, takže otisky prstů asi. Já ho upgradeuju. Je to asi, že to bude tichší, ale nevím, jestli to pomůže tomu, že na ten čas, jestli to bude menší čas, uvidíme, 46. Čas zůstal stejný, ale... Ale řezačka to prostě řeže pořád stejně dlouho. Hezky si ho skonvertujeme. Jseš náš, tak pojď. Dobiju si svoji brokovnicu a zabiju vás, tízlové. Nazdár, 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 fuck off. Největší pohoda. Největší pohoda toto. Prás. Miluju svoji brokovnici. Jenom škoda, že tam je tak málo nábojů. Ta prdele. Smoke, smoke. Oh yeah. Kasy už tady nejsou nikde? Ne. Proděravil jsem mu břicho. Takže tady vykrádáme klenotnictví. Obrazem nic nebylo, občas tam něco bývá, takže na to si dávajte pozor. Ale my jdeme teď dál. Bereme všechno a jdeme, vole, sedeme na nějaký fízly. Nenechal se skonvertovat, tak jsem ho bohužel musel zabít, nerad to dělám. Ale zabil jsem ho. A tady jsme ještě zapomněli ukrást. Kdo to do mě pořád šije? Třeba vůbec nechápu. A nevidím prostě toho člověka, který do mě prostě střílí. A nemám kam zdrhnout. Tak si pěkně dobijeme. A zabijeme. Já jsem si zase nevzal granáty, ale to neba. To neba. Je to pro job, to znamená, že se to nedá restartovat. Ani prostě musí to buď vyhrát, nebo ne.
Je za to docela dost peněz, když je to pro job, ale těch experience nic moc teda. Já ho zkusím sundat tou svojí brokovničkou. Tohohle bulldoga, nebo jak oni mu říkají. Myslím, že mu říkají bulldog. Vidíte, už asi 6 zásobníků jsem na něho vyplejtval. Escape the van, OK. Nechte mi nějaký batok. Tak kam s ním? Tak fajn, tak jsme vyhráli další hejst. Jedem. Takže, dámy a pánové, děkuji moc za sledování tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, dejte mi palec nahoru, pokud ne, dejte mi palec dolů, napište mi nějaký pěkný komentář a mějte se moc krásně. Čau lidi.